vítám u dalšího dílu na Stardew Valley. Já vám zas, že jsem si zase nechal v inventářu spoustu bordela, to je fakt super. Každopádně, dnes už konečně doufám, že pokořím stý level v dolech. Máme na to výbavu, máme tady jídlo, máme tady spoustu jídla. A já si myslím, že teďka vzhledem k tomu, že nás byla 5 levelů, že už se tam dostaneme. Samozřejmě je tam zase problém ten, jestli najdu vůbec ten vstup jako takovej. Každopádně to by zase neměl být takový problém, říkám, já jsem to řešil minule, vemu si bomby, prostě to budu rozbochat, já už tam vlastně žádný nemám, co? Já jsem je všechny vypotřeboval minule. A to je na hovno, no nic no, nedal jsem nic dát, případně teda bych si musel udělat ten, ty žebříky. Tady je problém vyloženě ten, že ty žebříky stojí jako hodně, vyloženě to stojí 99 kamene a jako za to těžení v těch dolech, tak to nemám šanci jakkoliv natěžit. Bohužel, jako nedá se nic dělat samozřejmě, protože mě nic jiného nezbyde. Každopádně, mělo by to aspoň tak nějak trochu jít, aspoň když už to teda tak nějak projdu, případně to ručně vykutám ven. Tak, my si to teda poukládáme, co tady nepotřebuji, tohle teda budu muset dojezt do muzea, což od tohle se necháme rozbít, tohle patří sem. Tohle taky patří sem, tohle patří ven a rubín dáme sem a metý samozřejmě jeden. Pomalu se nám ta blíží to jaro a hlavně na co se těším je vyloženě na tu svatbu s tou Abigail, protože na to už se těším dlouho, už jí dlouho tak nějak jakoby snažím se jako jo zbalit. A zdravím tě kávy a v podstatě zbalit se mi upovedlo, samozřejmě je to naše přítelkyně nebo moje respektive. A teďka už vyloženě musím počkat na toho týpka, který tam bude na té pláži, abych se s ním mohl vzít. To znamená, že tady potom on si sebe někde pojívá v tom baráku, každopádně bude to takový ten další přechod. Jo, tady tohle taky musíme do muzea. Takový ten další přechod, co tady se stane v tady tom Stardew Valley. Dobrá, takže tohle ještě narveme do bedny. A ještě tady nějaký to jídlo, to bych si tam mohl nechat, případně jak půjdu do těch dolů, protože to jídlo mi tady nějak extrémně nezavazí. Samozřejmě uvidíme, jak se nám zase podaří. Já doufám, no, tak už nám mě zbývá 5 levelů, 5 v podstatě úrovní, které já budu muset projít. Ale já myslím, že se to podaří. Myslíš to z toho Abigailka, vy? A tak jako co už. Je to moje přítelkyně, tak to bude moje žena. Nech mě žít aspoň v tomhle virtuálním životě. Dobrá, my si tady uložíme, počkej, jsem to chtěl uložit. Tohle budu se chtěl rozbít, tohle do muzea, tohle taky do muzea. A tohle jsem minule získali, to je ta mega bomba. Na tu jsem celkem zvědav, protože podle toho, co tady píšu, tak dává docela velký. No, jako velkou explozi, no, jako což o to, ale sakra nevím, co mám čekat, jestli mám potom předtím utíkat jako někam hodně daleko do jiné úrovně, nebo já nevím. Protože to bude asi opravdu něco. Tak, máme spoustu železa, vyloženě už to železo máme skoro víc jak, no, máme. Zlata jsem chtěl říct, máme víc zlata, pomalu železa. Každopádně samozřejmě už nám dochází zase měď. To teďka nepotřebuju vyloženě, takže to je mi celkem jedno. Každopádně by se to mohli aspoň dát vypálit. Každopádně se na to tak podívám. A tak nejmí máme železo, takže necháme vypálit železo. Ať teda mám nějaký ty bary, ono by to chtělo tak nějak udržovat to furt na té stejné úrovni jako takové, protože jinak mě to bude padat a vyloženě potom, pokud budu chtít něco vycraftit, tak už bude zase nějaký ten problém. Tak jdeme na samozřejmě slepice, ty musí nás všechny pohladit samozřejmě. A jak říkám, pomalu se nám blíží konec měsíce. Tak díky moc za vajíčka. Dal jsem 3, kde je čtvrtý? Já mám takový pocit, že oni sežerou víc toho sena, než já jim tady dávám, protože vždycky mi jedna nedá. Vajíčko myslím. Tak, tebe jsem nepohladil a tebe jsem nepohladil, výborný. Že mi dávají 3 a měl by dávat 4, no. Podle toho, jestli každá slepice dává jedno denně, tak jako vyloženě tady mě o to ochuzují. Tak, necháme si to předělat s tím, že já tady tohle by si mohl předělat na tu, na to volský oko a skočíme si do města. Skočíme si do města a odevzdat ty artefakty a předělat si, jo, já jsem jenom jedno. A předělat si ty gody. Abych teda tohle měl splněný, aspoň se to zbavil. Podíváme se samozřejmě nějaký denní mise, se podívám, ale tady vlastně už nic jeho nemám. Ten tady zase chce nějakou rybu.
No já to zbudáme, já jsem se podíval minule, jestli ho mám doma nahoru, ale já myslím, že bez tak, že ne. A je to možný, no, protože jen to, co se chytá tu chobotnicu, jak jsem nechytal spoustu ryb. Jde o to, že já jsem jich taky spoustu prodal, protože čemu mi budou, že jo? Tak, máme tady nějaký denní úkol. Bože, ať to není ryba. Ježišmarja, to je zase ta ryba. Velká huba bás, no to je tata, ježiš, umrl. 300 goldů a sam mě bude, já to vezmu samozřejmě jako vždycky. Ale uvidíme, pokecáme si se Abigail, teda když jdu okolo, jo ono odvidí ráno. Počkáme 10 minut, herní 10 minut. A uvidíme no, jestli ten kvěz uděláme teda no. Tak zdravím tě pane. Je Abigail doma, měl by být. A zdravím tě kotě. Takže jak se máš? OK, ještě něco? It's a secret, OK, říkáš, že by byla kvůli něčemu bylo ozuru, jestli jsem to dobře přeložil, respektive. A že mi nechce říct kvůli čemu, no. Je to tajemství. Ach ty ženský, tak počkat, tohle si dáme sem. Jasně, tohle budu se odezdat do toho. A to vše? Jo, tady ještě mám artefakt, takže tak. Tak se podívej, Kaví. Případně mi můžeš napsat, co tam je špatně, no. Když už tě tak sere. Tak, tady se skočíme teda odevzdat. Tady to lensto. A tady to lensto. Žádný reward! Nedělej si srandu, chlape. Já jsem ho dávat tady na ten stůl dole. Já jsem to rozhodně mohl dávat na ten chybějící stůl dole. To je jedno, ten prázdný no. Tak proces geod, a tady takže tohle z toho. Kámen. Co je tohle? Ne, že ne, že ne, že ne. Oh. A to už máme, ne? No jasný, almanit. Dobrá, tak to si necháme. To je luxus, aspoň něco mi teda zbylo, když už nic. A vyloženě teďka nemám nic na práci, krom toho, že teda se podívám na tu rybu, což on to chtěl. A largemouth bass a ještě tady jednu jsme měli. Albacore. Albacore. No na tu rybu se podívám, jestli ji náhodou nemám doma, protože já těch ryb mám celkem dost a nevím, jestli vyloženě. Třeba nemám bědně, že jo? Tak. Podívám se na to albacora, ale to je taky nějaká ryba, myslím, takže jako to by mělo zase. Uvidíme, no, jestli budu mít, tak jako já mu odezdám, jako zase, jako já si to právě schovám kvůli těm věcem, no. Abych měl případně, kdyby to náhodou někdo chtěl třeba jako v questu, no. Ale vzhledem k tomu, že to je velký quest, vyloženě. Počkat, takže on chtěl co? On chtěl ten largemouth bass, co si je. Largemouth bass, jasný. Tak se to mrknem. Ježmarja, to jsem nechtěl. Ryby jsem naval sem, že jo. Ryby jsem naval sem, snad všechny. Takže largemouth, to je small. Tiger, albacore, výborný, nedám ti zlaté ani náhodou. Nemáme largemouth. Tak to už jsem někde prodal nebo sežral. Máme smaltmouth, nechceš malou pusu? Ne, on chce velkou pusu. Dobrá. A to mám jako, aha, tak to uvidíme. Rybařice mi zrovna nechce, takže asi tak no. Tak, teď si vybereme tady teda ty ingnoty, vlastně ty bary, že jo. A dáme to sem, s tím, že bych to ještě mohl nějaký zpracovat. Rozhodně bych ještě mohl nějaký zpracovat. Tak, narveme to přímo sem. Takže to bychom měli zpracovaný, já jsem si nechal doma, nebo respektive jsem si nedal dom kameny. To nevadí. Dáme si majonézu. Necháme, mohu být vlastně nějakou prodat, nebo aspoň takhle. Počkej, já tam mám vajíčka, proč jsem nezpracoval. Tak tady tyhle si nechám zpracovat, protože z nich jsou zlatý ty majonézy a oni jsou mnohem lepší jako za více prodaj. A teď ty dvě si předělám na to volský oko.
To si rozhodně předělám, protože to potom budu potřebovat hlavně do těch dolů, no. Tak, to bychom měli s tím, že... Tady ještě odezal... Jo, počkat, tady krystal dáme si do sen do bedny. A tohle dáme sem. Ten teda tu bombu jsem dal teda sem, což jsem dal chybu trošku, ale tak to je jedno. Tady jde jenom o to, že já nevím, jestli mám použít. Jako vyloženě z ní kraftit asi nic nebudu, což jako... Tady ani nejde, že jo, co bych si z toho kraftil z velké bomby. Takže já ji případně použiju, aspoň zkouším, jaký to má účinek. Tady máme ty fire kvarci, tady tohle se budu potřebovat, až budu mít slime farmu. Ale vzhledem k tomu, že jsem se ještě nedostal ani ke 100 dole. Tak to ještě taky bude mít chvilku čas. Tak, kdo chtěl ten albacore? Gas, co je ten v té hospodě? Takže to já ti jdu kámo. A mrkneme se tady do toho dolů další den, protože... Kam jdete? Kam jdete, děcka? No, nebudu, nejsem profil, možná. Sklep se nepočítá. Tak. Gasy. Můj pátra je trochu jak Mario. Aspoň je to tak případné. A kdyby si vzal vyložený nějaký kloboček, jakový... Prostě jako klasický udržbář trubek. Tak, kamona. Sniff, sniff, ano, jsem smyslel albacore. A já... 400 gold, no díky moc, kámo, ty vole. Ale, no ne, nekratí se to, ale pomalými kručky. Když je u toho, teďka jsem si vzpomněl, že bych měl si ještě trošičku ochočit tu marine, to bych měl ještě na dárek. Takže. Důvod tvé nepřítomnosti na mých minulých streamech kavy. Ne, ty ses učil na tu vejšku, ne? Takže asi tak, no já nevím, jako těžko říct. Ale předpokládám, abych to vzhledem k tomu, že jsi to tady několikrát prezentoval. Tak, zkoušíme si za Marina, já musím dát tu majonézu, to ji musím dát, protože já si ho potřebuji ochočit na takový způsob, abych si potom mohl jít do pro ty shortky. To je jedna z věcí, co prostě budu muset udělat, abych to majorovi splnil v podstatě. Takže asi tak. Jako snažím se dělat tady ty hlavní úkoly, v podstatě jako nejde asi o moc, většinou z toho dostám pěkný hovno, ale předpokládám, že tady by, že se to bude hodit potom, no. Krom toho, že se zblížím s těma lidma, jako takové, jako takhle, no. Jej, no, já se ti dal jsem majonézu. To je můj univerzální dárek pro všechny. Tak. Takže jídlo máme, tady tohle je nachystaný, takže mě už asi nezbývá nic jiného. U Abigail jsem byl, na tu prostě budu muset počkat, až ta do jara. Farmu teda zpravovat zatím nebudu, máme 15 000, což bych mohl pomale, ale jistě pomale utratit za tu 100 dolů, abych mohl mít nějaký ty krávy a takhle. Já předpokládám, že to tady hodím někam sem, s tím, že tady bude prostě cesta jakoby mezi těma dvouma, mezi tou 100 dolů a tady tím kurníkem. A dám tady takový výběh. Ono by to nemuselo tady vůbec vadit, nevím jak ten baráčísko je moc velký. Ale když to tady vyčistím a postavím to sem, už budu předpokládat prostě, že mě ty krávy a tady tohle to bude vlízat ven, no. Což jsem tady neudělal. Takže už by to tady mohlo být místo na to a já samozřejmě cesta a tady tohle, tady ty blbosti. Tak jo, takže to by šlo, samozřejmě já se, když jsem u toho, tak já se ještě mrknu, kolik to stojí. Já se mrknu, kolik to stojí. Ono to bude stejně nějaký 10 000 nebo tak a nějaký to dřevo samozřejmě kamení. Já se na to mrknu a mohl bych to pomale, ale jistě připravit, abych to mohl koupit, protože ty peníze mě zatím rostou, já to utrácet zatím za nic jiného nechci. Mohl bych si koupit lepší vybavení do mainu, ale to je takový už dost jakoby mimo, protože jako mám tady ten Obsidian Edge a jako on je sám o sobě dost silný, takže já si myslím, že zatím mě vydrží. Díval jsem se na Wikinu teda, že tady je 120 levelů, co se týká těch minů, potom už není nic. Takže já už jsem víceméně na konci tady těch minů. Takže zatím nebudu řešit něco takového jako nový meč, který mi zatím nějak tak vydrží. Takže, construct farm buildings. Je jasný. Tak, bude to stát 6000. 350 dřeva a 150 stonů. 150 stonů není problém, dřevo taky není problém, 6000 už bude trošičku horší. Ale nemělo by to být zase tak velký problém, aby mě to nějak narušilo, tady více mě bych mohl postavit dva vlastně tady tyhle sty, že jo. Tady ty 200 dolí. S tím, že už tam nakoupím nějakou tu krávu, případně já nevím, co tam ještě jde za zvířata, prasata a tak.
a už bych na to mohl trošičku vydělávat trošičku jiným způsobem, no. Tady ještě máme vlastně klasický ten, já nevím, co to je, kurník, a tady máme ještě o něco větší. A který, jo, odemíká mi tady, ty, honem Dax. Vyvará, jak se to přeloží do češtiny, nespomenu si. Kachna, no, více mě kachnemu. Ale jde o to, že on tady tohle je větší a předpokládám, že by to mohl narvat i třeba víc žrádla s tím, že oni by mohli od, prostě, mohli mě dávat víc vajíček, samozřejmě, že já tam mám týka 4 slepice. A z těch 4 slepic mám prostě 3 vajíčka, protože oni sice se nažerou, ale oni asi to nenažerou se tak moc, aby mě snesli ty vajíčka, no. Ty jsi měl problém kavy s internetu připojením předělávání internetovi a jokinými poskytovateli. S tím já jsem problém neměl, vzhledem k tomu, že jsem už vydával jisté video, kde jsem říkal, že si měním internet, v žákách doba, díky tomu jsem je povolil něco takového, že můžu streamovat. Ale v podstatě jsem to měl domluvený, teda aspoň u mě to tak bylo, že jsem si to domluvil v pohodě, takže v podstatě jak mě končila smlouva u jedné společnosti, tak u té druhé mě to hnedka naběhlo. Takže nebyl vůbec žádný problém, žádný prostor v podstatě. Valil jsem hnedka na novým. Tak, teďka přemýšlím ještě, že bych mohl udělat něco takového. A já nevím, co by to zapříčinilo s těma slepicama. Počkej, já se musím podívat na ty možnosti těch slepic, protože kdybych asi tady zrušil, ale já nevím, jestli to jde rekonstruovat, ale předpokládám, že ne. Tak, bych to mohl zbořit, postavit to úplně nový. A ty slepice bych mohl přidat do toho novýho. Jo, výborný. Change home building. Takže já můžu změnit. Předpokládám, že to přepne na mapku. Přepne, výborný. Já můžu přepnout tady ty slepice a oni budou bydlet potom jinde. Takže já můžu přenést. To nebude zase takový problém. Co znamená, kdyby si se postavil z toho dolů, jde o to jenom, že kdybych to tady zrušil, tak bych tady měl místo volný. Co se mi moc nelíbí. Nebo bych to, se na to vykašlal, nechal tady ten základní kurník a postavil ten větší potom někde jinde. To se ještě domyslí. Zatím to nechám tak. Je dobrý teda vidět, že se to dá změnit ten jejich baráčísko. A začínáme to připravovat. Pomale, ale pomale. Zatím nejde kam spěchat, jo. A jo, jdeme se vyspat teda. Já jsem tam mohl vzít ještě další věci, že jo. Když už jsme u toho, ať teda vyloženě tady něco udělám. Tak, železo, výborný. Rveme do bedny a ještě si necháme. Jo, tady, výborný. Aha, já už mám poslední koval, výborný, no. To je fakt výborný. Do prdele práce, nevadí. Ale zdravím tě, Newfiku. Mě nevidíš na streamu, že hraju Starko. Měl bys vidět. Všechno mám naladěný tak, jak vždycky. Možná chybka, tohle, nevím. Tak. Já teda bych měl být schopen, jestli to dobře si pamatuju. Uvidíme. Přepálit dřevo na koal jako takovej, ale nevím, jestli to půjde, možná kecám. Možná si to pamatuju špatně a Minecraft mě zase blbne hlavu. Ne, jsem to harva nejde, ale možná u ohniště venku. Možná je to kravina teda, jako tohle. Těžko říct. Ne, tímhle se zapálí, a cokoliv v té peci. Nešlo by to? Nedělejte si srandu, jako a to uhlí tady nezískávám hodně špatně. Moment. Já vřu kván. No teďka už nic neudělám. No to je jedno, necháme to tak. Já stejně si chytám do těch dolů, takže tam bych zase měl nějaký nabrat. Ale je to zvláštní. Ještě nemám Abigail Newfiku, to jsem, já říkám, já jsem to řešil minule, já budu muset počkat do jara. Já budu muset seriózně počkat do jara, protože čekám na takového týpka, který vlastně mi potom něco myslím dá. Nějakou věc a já si ho potom budu moct vzít, něco takového v podstatě. Nevidím v tom pořádnou logiku, ale seru na to, prostě je to tak daný a já s tím se udělám. Tak, podíváme se, jaké budu mít lag dneska. Tak, future teller. A výborný, výborný, výborný. Takže, vezmeme si tohle a tohle.
Ta čerbomba dává jenom... Jo, dává jenom malou explozi. A tohle vypadá fakt jako mega, vole, fakt mega. Já se podívám ještě na crafting, jestli náhodou nemůžu craftit fakt vyloženě z toho něco, ne. Totem, nechci. Dobrá, necháme to tak, vyzkoušíme to, já jsem na to zvědav, fakt jsem na to vyloženě zvědav. Jdeme za slepicem, jo? A ošáme si samozřejmě slepice, vybereme vajíčka. Tak, zdravím tě, Miki. Vítám tě. OK, dvě velký vajíčka, super. Tak. Tak, a jdeme na to, tady to dáme. Už má, jo. Výborný, tebe ošahám, tak. Tady z toho vajíčka si uděláme ještě. Volský oko. Tak vyberem, nejo 100. Tak, necháme to předělat. Výborný. Tady vezmeme jeden iron bar. A já bych byl, měl být schopen, nebo respektive jsem připraven. Já jsem tam narval to špatné vajíčko, co? Nevadí, přidáme si tady ty dvě, seru na to. Nebo jsem bohužel dobrý. A, ne, to jsou ty velký. Ty velký si říkal, no. Jako to jídlo by mělo stačit. A kam se na ty malé, já jsem nechal přidělat, to je špatný. Mám tady 10 těch volských vok a tady nějaký tady ty další. Já myslím, že to bude stačit s tím, že prostě... prostě mě zbývá 5 levelů, abych se dostal níž. Tak, mi se u to, já si pojedu minecartem, protože mě se to za jako rychlejší cesta. Prep nepříběry děti divný, že tě má Abigail ráda, kávy, jak to prosím, já jsem jí to říkal. Přirozený talent, jako kdyby si trošku šplhnul ještě u té líč, no nevím, nevím člověče. Tak, a jdeme na to. Jdeme na to, prostě stovka jak nic, já to vidím. Já potřebuji lepší zbraně, to není možné. No to je všechno jen ve zbraních. Teď už jsem našel příčinu svých neúspěchů. V tom reálném životě. Všechno vyřeší zbraň. Tak tohle si dáme dolů, ať mě to tady nezavazí. Tohle dáme nahoru na jídlo. Tak, výborný. Prosím tě, nekouzli. On se vyhýloval. Tak. Výborný, máme uhlí. Tak, tady jsou ještě ti další červení. No, stačí je pořádně nahnat k té zdi a potom vyloženě, tady je vstup, výborný. A vyloženě do nich mlátí, co to jde? Teďka mě docela pokousali, takže sníme si dílko. Tak, to proběhlo celkem fajn, to proběhlo celkem, nezakřiknout, ale proběhlo to vyloženě fajn. A mrkneme se. To už nic nebude, na to kašlu, jdeme dolů. Potřebuju dát stovku jak nikdy. Teďka po těch neúspěšných pokusech. Buď to jsem umřel, nebo jsem aj 99. Já nepochopím, jak jsem ho najde 99, ale vyloženě jsem nenašel tu stovku. Ale teďka už se to dá, prostě teďka už se to musí dát. No, vole, to je ještě normální, že jak to bolí. Tak, vidíte těch kamenů tady, takže teďka si vyzkoušíme tu mega epic bombu. Můj nynější meč je nedostatečný, jo, říkáš. No vidíme, jestli budu stavit tu stodolu, tak jako já tam budu mít dost... No jako 10 tácku mě zbíde, no. Slyšíme netopejra, tak pojď. Tak, super. Slyšel jsem dalšího, nebo to bylo jako, že pískal dvakrát. Výborný, gold ore. Tak, tady se ještě pojádáme dolů, tady jsem ještě nebyl, nebo byl, ne, nebyl, tady jsem nebyl v té... Žmora, tak shooter, to je fakt hafo. A zlata jako taky celkem dost, to je super. A Newfiku, ty jsi tady nebyl, když jsem zemřel? No jako pruser se stane, když zemřu, tak ztratím hodně peněz. Ztratí se mi nějaký itemy z inventáře. Plus... ještě ztratím nějaký postup v dolech. Co znamená, on to tam napíše jako, že to zapomněl a prostě ztratím určitý postup v dolech. Jdeme na to. Já zdrám, už bude zasek. Oh my god. Viděli jste tu explozi? To bylo epický. Co ty tady, já ty jsi to přežil, vole.
Jsi ty normální? Tak pojď. Ahoj, oh, děkuju moc krát. Ne, kašu na tebe. Tak, já se doplním teda, healthy doplnění si healthy pořádně. Tak, 97. Tak, žubará, ne, krumpáče. Tak, já vás naženu do rohu takhle, pěkně. Tak, pojď. Ještě pojď. On je kousl. Tak, teď tu jenom proběhnu. Škoda, že jsem tady už potřeboval tu. No tak jako, stejně budu potřebovat nejpotom ty vstupy nějak. A já mám ještě ty malý, no. Ty sice nedávají takovej, takovou expozi, ale i tak by mohly být docela efektivní. A výborný. Mího vlku a vlk za dveřmi. Prej to za chvilku dost výškavý. Ty mi vůbec nevěříš. A pak já ti mám věřit. Tak, co tu máme dále? Nic? OK. Ale to by mohli, no, to je pravda, jako taky se těším na ten update. Krom toho ta samozřejmě, že tam přibude spousta věcí, tak... Jsem na to zvědav, no, jsem vyložen na to zvědav. A výborně, máme vstup, a to je zrovna nic není, takže 98. Já se zase dohýluju. Tak tohle dává trošku míň, ale i tak to healuje. Mnohem líp než ty, ovoce. Žuno, přestaň. A teď se zastaví tíhle ctí. Tak. Tak pojď, kámo. What the fuck? A jo, minus 8 defense. Tak si počkáme. Tak, zbývají mě dva levely. Takže to už by mohlo být v pohodě. Já tady už nemám žádný bomby, nic, takže jakoby mám tady ještě nějaký a bylo, ale ne, ty jsi to special, ne, ty vydržíš. Čekaj, mám stačí, kdybych tě zahnal? No, třeba takhle. Máme koše z boku! To se vám to utočí, když utočíte ve dvou. Ty, ale on dává pecky jak prase. Přestaň, přestaň. Tak. Ale, co pak to máme, magnet. Magnet drink. Výborný, dokonce větší. No, to je multiast taky hlavně, jako to je asi nejlevětší nebo největší update, nebo největší věc, co bude v tom updateu, protože to jakoby určitě do jisté míry změní průběh tady toho hraní. Hlavně když to budete moc hrát s někým, protože já už jsem to řešil několikrát, v podstatě můžete že si rozdělit ty práce a tak. Bude to prostě mnohem jednodušší a vůbec jakoby lepší, no. Tak, já se musím dohýlovat, protože mám fakt extrémně málo healthu. Tak. Není to taky nic moc, přidává trvá 20, ale je to z jedno vajíčka, jako to je nic, jo. Tak, výborný. Takže, teďka zavím tady to parchanta. Tak, slova RZ Essence. Každopádně nenašel jsem vstup, což mě trošku děsí. Tak, zkusíme to, já uvidím, jak ta malá má vlastně, jaký má damage. Sorry, kámo, asi jsem tě co rozbil. Nedává to skoro vůbec nic, OK. Tak, zabijem netopejra. Jasně, že jo, ne, on to přežil. Pán přežil i výbuch. Takže tady se... Tak teďka už je to jasný. Teďka už je to jasný, ladies and gentlemen. Máme vstup do další úrovně. Hnedka takhle z fleku, to je super. Každopádně tohle je zase ta spirála. Což znamená, že jestliže já budu chtít se jako zase dostat dolů níž, tak já stejně budu muset se vrátit na začátek. Jako to je zase takový problém. Ale i tak mě to zabere určitý čas, který já teďka jako zrovna moc nepotřebuju, nebo nemám, že jo. Chtěl jsem říct jako, že nepotřebuju ztrátu toho času, no. Tak, další slime dole. To je zase to spirála, no, a to zase budu se obejít kolem dokola celý. Kolik máme? Máme 6 hodin večer, necelých. Takže to ještě stíhám na pána. Ještě se vrátit snad. Tady máme ametist, to dáme Abigail. Tak, co ty tady? Kolik ty to vydržíš? To vydržíš vždycky hodně, no.
Tak, další zlato. Tak, tady máme další zlato, ale ne. Brča, se zasek. A máme tady další stup, dobrý, tak to je v pohodě, protože už se nebudu muset vracet tak dlouho cestu. Jak jsme na tom, ale zel tam asi na tom docela nízko, takže se ještě dojím trošku. Tak. Není to moc, ale jako i tak. Super. Zmarová pod svým. Tak, výborný. Skočíme si to až do prostředka, jestli se tam ta vůbec dostanu. Měl bych. Výborně, máme tady fire quartz. Já nemám ježu, mám zasplno. Tohle vyhodíme, potřebuje se... Tak, sem tě vyhodíme, no. Chtěl jsem ven, ale i tak. Takže. A už budem, jako nevím, co bude u prostředka jako takhle, protože tam většinou nic moc nebývá, kromě těch beden. Ale i tak. Ale, podle mě... Měď? Nechci, k ničemu. Teďka už je to k ničemu. Možná nějaké ten crafting, ale i tak, jako vyloženě už z toho crafting nic nebudu. Krom toho, že se teďka už můžu vrátit i do těch nižších levelů, úplně v pohodě. Takže co tu máme? Hodil bych se nějaký to uhlí? Vím, že to normálně nevyžaduju, ale potřeba by uhlí. Už mora moc místa. Tam málo místa, tak. Moc zabraného místa, tak. Tohle dáme ven, tady ještě nějaký ten fire quartz. Čekat, vás musím zabít, protože mi tady budete jinak srát. Kolik máme? 8 hodin, půl 8. To stíhám na pána. Ještě se vrátí teda. A co tu máme? Ještě tohle a tohle vlastně nepotřebuju. Hardwu by se hodil, to je nějaká palice. A co vyhodíme, co vyhodíme? Nevyhodíme nic, já bych mohl sněst tu karotku, takže já si to přehodím. Už mora. Počkej, ještě chvilku vydrž. Tak, dojíme se, ať teda aspoň to sním, doplní se mi trošku healthy. Tak. A přesně jak říká Miki, no. To není ztráta času, pokud je to cílený. Takže... Moment, něco musím ještě vyhodit. Žma, já tu palicu nechcu! Šmara, zavazit se to byle prošel. Navíc, jak řekl Mísa ze minule, já nežiju pouze jeden, že tady žiju spousty. A ještě budu. Tak. Slezeme níž a máme tu steel level konečně, dámy a pánové. Asi po dvou nebo třech pokusech jsem se dostal do toho jubilejního steel levelu. Samozřejmě ještě bude asi 20. Co jsi to udělal právě? Co jsi to právě udělal? Ty jsi něco snědl, co jsi neměl? You found at the star drop. It's strange, but taste reminds of your games. Maximum energy has increased. O, výborný. Takže se mi zvedl o výborné energie. Ok, to je láva. Tedy vyloženě láva. Nebo jsme nějaká červená voda. Dobrá, kolik máme? Máme 9 hodin, já se teda zkusím ještě podívat trošku níž. Jak to bude aspoň vypadat. Každopádně jsme získali něco takového jako nějaký ten určitý boost, který tady vlastně mi tady ta hra dopřála. Což je fajn, protože alespoň to bude trošičku pohodovější. Tak, kromě shooter tady asi nebude nic. Tady mám ještě tu normální bombu, takže to tady taky někdo odbouchnu. A to tady zbytečně neschovávám. Tak, výborný, to jsme ještě níž. To je měď. K čemu? K čemu je tady měď? Zmora, vole. Tak. To už nic vyhodě není. Ok, se zhrub dostal drill, jo, tady něco je. Tak. Tady je vstup. Takže to bych si ještě mohl trošičku proloubit. Pochybuju o tom, že dáme 105, já bych tam mohl jet vítajem, ale i tak. Už jsme celkem nízko. Žádný červici nic, tady je to velký docela.
Tady by se mi líbilo, tady v tomhle by se mi líbilo, kdyby to byly nějaký boss fighty. Vůbec jako, samozřejmě, není to MMOčko, není to ani pořádně RPGčko, ale kdyby to bylo vyloženě něco takového jakožto boss fighty, prostě na nějakým třeba 10. 20. nebo prostě i třeba po 20 levelech, tak by to byl prostě nějaký boss. A to já bych ho musel porazit, abych se dostal dál. To by bylo docela cool, protože i tak bych se musel prostě vyzbrojit na to lík a připravit, abych se mohl vůbec někam dostat. Takže jo, subs nebudu, nebo sub nebudu potřeba tak, výborný. Tam máme další zlato. Máme tu další gold ore. Zlora, vole. A to je stůl výborný. Ale už máme 12 hodin, takže nic, na to kašlu, 105 prostě nedáme. A já to tady ještě rychle... Tam je zlato, no nic, kašlu a to už se vrátím, nechci to riskovat. Jako vždycky. Každopádně dostali jsme se tam, dostali jsme se do stýho levelu, tady jsou červici. Knížka, nechci. Tak to vím, no. Zas to, no, ono... To je zajímavé, já jsem plný inv a nemohl jsem to vzít, jenže když, že to se nebere přímo do inventáře, tady ty knížky. Kavi, to je tvůj čas, mě úplně tak s ním naložíš, to samý bych mohl říct jako to, že ztráta času je odpovídat na tvoje narážky. Taky to dělám. Tak, tady máme geod. Magma geod, ten se necháme rozbít. Máme jednu hodinu, to stíhám. To stíhám jak nic. Tak, mě zbývá posledních pár dnů, když bude jaro. Já hnedka, jak bude déšť, jak bude pršet a bude jaro, tak vlezu na tu pláž, protože to bude první, co udělám, jak bude pršet. Progress has been saved. Ale co? Moment, co mě to tam vyhodilo, jsem to chtěl přečíst. Já to se někam mrknem, já teda se schovám tady nějaký ty věci. A ten sub nemáme. Přesně jak říkáš, Miki. Přesně jak říkáš. Takže, cherry bombu si narveme tady, protože to teďka nebudu potřebovat. Hardwood taky, jídlo si můžu nechat u sebe, void essence dáváme dolů. Dolů, zlato ven. Kameny dáváme sem. O, to je to třídění, to je peklo. Tohle dává, to můžu dát sem, tady už mám dva takový prsteny, já je budu muset prodat, protože jsou mi tady k ničemu. A vyloženě z nich asi nic dělat nebudu, jestli, že nebudou nějak extrémně použitelní na crafting, no. Takže, tohle dáme sem. Tohle si necháme rozbít, tohle dáme sem. A fire quartz taky. No a to tak všechno, tohle se dá ven. Máme 19 uhlí. Oh, kámo, co ty děláš? Ono je jaro! Hello there, my name is Kent. I just got back last night from the... My wife told me that new farmer had moved in the vial. Okay. Well, I just wanted to involve myself. I will see you. OK, Kent se vrátil. Kent je, vypadá to, že tady máme novýho týpka. Měl by se tady přidat, předpokládám. Žvárvár se mi tady přidal, výborný. Kent. Jo, ten tady nebyl, takže máme tady novýho v podstatě spoluobčana tady v té vesnici. A v podstatě se vrátil, takže nám se přišel v podstatě představit. A my tu máme jaro. My tu máme jaro, ale neprší, takže s tím teďka nic neudělám. Podívejte se na ty kameny, ty se spavnuli sa všude. Ježišmarja, ta kameny dřeva. Tak máme tu slepky, vy už dopotřebujete ten hitr, já vám otevřu samozřejmě výběh. A mám tady na jeho 4 vajíčka. Zajímavé. Takže to vám otevřu, můžete klidně ven. A my teda pomalé, ale jistě si to budeme připravovat. A zas to kosení. Kdo a tohle má čas? Já jsem vás nevšal.
Neže zdrnete. Tak, tebe jsem už odsem. Musím dovnitř. Tak, výborný. Takže teďka bych měl teda vyčistit trošičku tady to, no uvidíme, no já se podívám, co podává za semínka. Takže tohle bych měl samozřejmě očistit, ježišmarja, bych si měl vzít kosu. To jídlo taky nebude potřebovat, takže to se nechá zpracovat, samozřejmě nějaký ty vajíčka zas. Teď bych si mohl udělat ještě ten stroj na to zpracování. Jasný, Miki, já jsem to tak jako nemyslel přímo, jako že to je nový spoluobčan, ale v podstatě, že se vrátil, takže my jsme ho tady ještě neviděli, že jo. On se vrátil vlastně teďka, vlastně to je rok, že jo, co teďka hrajeme, vlastně to je rok, protože hra začínala na jaře, tak tohle je přesně rok toho virtuálního světa, tady virtuální doby, co jsme se přistěhovali tady do Stardew Valley a v podstatě tady máme tu farmičku, takže přesně rok od toho, přesně rok od toho, co jsme se sem nastěhovali, tak se sem přijel, jako on se vrátil, no, z nějaké cesty, takže jako není novej, ale prostě tak, no. Anyway, tady si ještě uložím to železo, to zlato, tak. To si necháme rozbít, mám tady nějaký majonézy, to bych mohl prodat, protože k čemu to? Jak jsem na tom u toho, jak jsem na tom s tou? Marine, furt jenom jedno. Ty majonézy, jak si nešmakujou. Tak jednu si tam můžeme nechat u sebe, samozřejmě uhlí, aby tady mohli zase něco přepálit. Takže zase zlato, teda železo. Protože proč ne? Jo, to je špatně. Já bych tam mohl zkusit srčit to dřevo, jestli to teda ještě jde, protože to mi nešlo, protože to vyžadovalo uhlí. Tak. Moment, já potřebuji rozbít tady tohle a skočíme si za Abigail? Mohl bych skočit Abigail. A tam teda vyloženě teďka tam jdu zbytečně více do toho města, ale i tak. Kavi, jo, už to trošku přání, že, Kavi. To je sice moc pěkný, že i sám sebe obznačuješ za blbce, ale i tak, no. Že kopče, jasně, že to se kopče bar, nepotřebuji už teďka. Skočíme si za Abigail. Já bych jim mohl dát dárek, že? Já jsem, ne, že by na ní kašlal. A semínka, už mu já zapomněl semínka, budu se koupit. Ale vlastně to nezavře. Já bych to... No, řekl bych semínka, samozřejmě to zase budu muset pohnojit. Ah, bože. Abigail, já tě vítám, nebo zdravím. Okamel, zaj. Co ještě mi řekneš pěkně, jo? Want to hang out for a while? Here, let me rub the palm. Aha, okej. Okay. Dík moc. Dík moc, holka. Tak, my si koupíme nějaký semínka. Já to asi nejdřív skočím k kováři a mohli byste mě teda případně doporučit ty z vás teda, kteří si to nějak hrajou, třeba tajci, třeba hrajou to tady valí, který semínka by se mě teďka udělili do začátku, protože já zase koupím nějak náhodně, jinak, a budu to narvu to na farmu a nebudu se o to starat víceméně, teďka už víceméně, protože už mě to bude kropit samotný ten ostřikovač, ale jestliže je tady nějaké do začátku, aspoň na začátku jakoby jara, tak jestli je tam vyloženě se hodí nějaký semínka, který by byl lepší, no. Tak, proč jsi z Geot? OK. Jeden gold ore. Jeden gold ore. No, whatever. Tak, je pěkně, co se zase všechno zezelenalo. To je takový fajn, takový vypadá tomu nejlíp. A já si dám něco koupit, nějaký semínka. To je chudínka, zase sedí pod tím stromem a ta sedí furt. Takže Pierre. Kámo, co prodáváš za ty... Abigail, co pak to děláš? Seeds for sale. Tak, co si koupíme? Takže co, já se na to podíváme. Takže máme tu něco jako kukuřicu, předpokládám podle obrázku. Pens, blablabla, text. 4 dny, než to vyroste. A teda, až to pozbírám, tady kukuřice. To bych chtěl něco takový to, že to můžu pozbírat a ono to poroste furt dál. Tohle třeba poroste 12 dnů a jo, to je cauliflower.
Okej, okay, ale já potřebuji spíš potatoes. Brambor by si mohl nakoupit. Brambor by si... Já jsem si zase nenapočítal kolik... No nevadí. Tady koupíme. Třeba ze 20, tak. Případně se to uloží do bedny. Jako se vším. Tak, tulipány nebudu potřebovat. Co tu ještě máme? Plendis, ok. Jo, jasný, jazz. Kámo, nemáš tady něco takový ty semínka, jako že to můžu... To je tu blablabla, jaký produkci... Jo, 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 tohle chci. Fazolky, výborný. To je dobrý, protože oni vyrostou a já budu moc potom zase furt dokola sklízet. Jo, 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 díky Miki, právě jsem na to narazil, takže to určitě udělám. Zase nějaký 20-20. Já myslím, že to zatím bude stačit, případně půjdeme zase dokoupit nějaký další. Tohle by mohlo do začátku stačit jako takhle. Stejně, jestliže pozbírám ty brambory, tak zase budu muset pro nový. Ale já teďka vážně nevím, kolik tam mám místa, protože jsem to nenapočítal. Ale rozhodně asi víc jak 40. Jako zase nikam spíchat, protože... Ale! Train. Takže by se šli podívat na vláček. Stojí mi to za to. Počkat. Nedostanu se tím minecartem někam výš. Jako je třeba přímo na tu stanici toho vlakového nádraží. A do mineu. Pomůžu si, když pojedu do mineu, nepomůžu vůbec. A když do townu. To už vůbec ne, to je úplně jádro. Tak nic no. Tak jdem pěcha. Uvidíme, jestli ta zase tam je... Ta, to mě psal tady Milek Kavi, já nevím, jestli mu mám věřit vůbec. Ale v podstatě jde o to, že podle toho, tak co ten vlak projíždí, tak by měl upustit nějaký ty věci s tím, že já budu moc pozbírat. Těžko říct, jestli se to povede. Jo, počkej, tady má ne, to musí doprava. Tak, mrkeme se na to, mrkeme se, jestli nám něco vypadlo z toho vlaku, já potom zasadím ty semínka. Teďka vyloženě, už to bude mnohem lepší. Jo, mimochodem houba, díky za follow. Promiň, že se to nevšiml, nebo že se to všimáš teďka. Zasadíme ty semínka a já uvidím, jak je to vyjde, případně zase půjdeme koupit nějaký další. To zase není takový problém. Takže, podíváme se, co tu máme. Máme tu vůbec nic. No já se snažím se sem dostat co nejrychleji, tady jde samozřejmě o to, že já jsem celkem daleko vždycky. A než se tady sem dostanu, tak pravděpodobně buď to zmizí, nebo tady vyloženě nic nespadne. A tak to nevadí. Tak. Skočíme si doplně energii. Když už jsme tady. Máme čas, samozřejmě než to zase tohle, než to zase laseju, tak mu to chvilku potrvá. Tak, a paráda. Měl by to doplnil pro energii, a nedoplně to nic, ok. Tady mi zase někdo kecal. A ty lázně, to je luxus. Jako tady bych v tom viděl mnohem větší potenciál v těch lázních, škoda, že tady se, já nevím no. Krom toho, že tady většinou tady žádný vesničan není, vyloženě tady se většinou koho pusám. Což o to, ale jako je to škoda no, je to škoda. Je tak to Miki, tak to se omlouvám, jestli jsi to psal ty. Tak to by já věřím, to je v pohodě. Tak. Co do sprch, nic, ok, zacvičit bychom si mohli. Dobrá, nic, já jdu zasadit semínka. Uvidíme, jak mě to bude vycházet, případně tak říkám, dokoupím další a pomale bych mohl připravit tu farmu na... Tu stodolu jako takovou. Protože ta bude vyloženě potřeba. Takže to tam osekáme a zase budu muset vzít kosu, samozřejmě to zase odklíčí všechno. Práce. Tak. Já z domu měl udělat co je podle co je rychlejší v té zimě, protože tady jeme to zase zaroste, no uvidíme. Tak tady tohle můžu odsekat takhle pryč. To se jenom zatím nějaký mám, takže to by neměl být problém.
Jdeme na to, takže uděláme si tady samozřejmě zase žlápky. Já to zase tady samozřejmě zapomenu na to hnojivo, takže asi tak. Zatím budu furt dávat to klasický, zatím nebudu tady dávat nějaký jiný, který by vyloženě... Vyloženě, mě to třeba zrychovalo, nebo třeba bylo by to lepší, ale i tak no. Mi bude stačit, když prostě to bude kvalitnější. Že se to zavíc prodá. Tak. Výborný. Takže jdeme pro to hnojivo. Který u sebe aktuálně nemám. Tak, máme sap, ale měl bych tady mít ani někde, jo máme dvě, no tak to nic moc teda. Dvě hnojiva, aha, v tom musím zůstat stát na místě. OK, no, ale tak jako snad když už se jdu vykopat, tak se s tom zaplavu, ne? What the fuck? Tak. Trošičku víc to budu potřebovat. Asi takhle. Dáme sem hnojivo. Ty, já se tak těším, jak to je prostě, já se o to vůbec nebudu muset starat. Já prostě jenom přijdu. Jako mám tenhle víc jak 40 poliček, když na to teďka koukám. Já sem jenom přijdu vždycky a potom to poberu, to je celý. Tak, výborný. Šmara. Aha, výborný. Aha, a to je to na hovno, já se k tomu nedostanu. Děláte si srandu? Děláte si srandu, já tady budu se chát jedno volný. Jiii, no tak to nevadí. Hlavně si to nezastavit, no. Takže já se k tomu já to neprojdu, tady jsem nechal. A když takhle půjdu sem, tak takhle se šikama bych to ještě měl být schopen vybrat. Jo. Neuvidíme, no. To je škoda, to je vyloženě škoda. Tak. A výborný, no, tak těch 20 mě to akorát vyšlo tady na tohle, takže když si to propočítám. Oh, tak přes stovku tady bude, no, ok. Nevadí, tohle tady dáme dolů, dáme si dolů ty brambory, ať něco tady mám teda aspoň trošičku uspořádaný, ať to tady nemám v tom chaos. To je strom, já skrz něho nevidím. Který to strom je? Tenhle. Ne ten vedle samozřejmě, ale. Ten mě to taky zavazí. Tak. Tady to teda rozkopem. On se pomalu chýlí k večeru. Vmoro! Tak, výborný. To jsem nechtěl. Počkej, když se tam vrát zpátky, kámo. Tebe já tady budu potřebovat. Tak. Tak, na ty, a tady mě to vyšlo asi někam po celé, takže předpokládám, že jsem tam nechával ještě jedno volný a mám tak po 20. Tak by mě to tady mělo být až někam sem, no. Tak případně můžu zase potom něco dalšího. Každopádně samozřejmě to nevyužitý potenciál, protože tady to mám mnohem víc, takže já tady samozřejmě půjdu potom a ještě koupím nějaký další semínka. Takže to by byla škoda tady to nemít. A nechat to tady vyloženě jenom tak. Tak vytvoříme si další. Další hnojivo. Takže. Výborný. Tak tady budou brambory, to je luxus. To je luxus, protože... aspoň přes tyhle jde přicházet, takže nemusím mít strach, že se k ním nedostanu. Vy se dobře hádáte v tom chatu, no. Ježišmarja, takovej flame. Moment, a co tady... No tak jako ne, že by to tady vadilo. No dobrá, tady když ještě si to vemu, tak to máme 3, 2, 3. To máme 5, 8. Oh, 11. 13. A tady jsem ještě...
Tam máme dva zhruba, no, takže 15. Takže 15 míst jsem, ještě by se měl vlístat s tím, že tady budu muset mezeru volnou, že 14. Teď jsem dal 20, co znamená asi zhruba do poloviny. Takže když ještě koupím, tak 55 zhruba. Tak! A velký. 55 tady těch fazolí, tak by neměl problém, protože to jsem narvu. S tím, že teda, aha, do prdele, já jsem to nevyřešil. To bude problém. Tak nic, tak dokoupíme tady ty sem fazole. To sem dokoupím, protože to mě tady bude krásně vycházet. A tady dáme něco jiného, protože aby se k ním nedostal. Já bych se k ním nedostal, protože kdyby tady ještě zde byly fazole, jako takový, tak já bych to neprošel. To je pravda, Miki. Ty toho modasa tady dostaneš. Tak, moment, já si pozbírám to železo, který tam je. Ale já si jinak myslím, že to je paráda, že jako docela už to začíná vypadat trošku k světu. Já se musím podívat, jestli nebude pršet, protože to by mě fakt zajímalo. Tak, co tam ještě dáme? Dáme tam něco spálit, dáme tam zlato, protože to mi nějaký dochází. Tak. To dáme sem. Sem sapsy necháme doma. Klej taky doma. Já dobrý, dobrý, celkem v pohodě. S tím, že to dáme sem. Počkat, to jsem nedával sem, tak kam jsem to dával? Taky ne. O, já už si nepamatuji, kdo jsem dával, tak je to blbost. Jo, jsem, výborný. Tak, stejně tak jako ten klej a ten sap dáváme do té vedlejší bedny společně s této kytkou. Takže jo. Takže to bychom měli, s tím, že já teda ještě narvu sem tady to hnojivo. Podíváme se, jestli náhodou nebude deštivo. Vedr? Yes! Yes, dámy a pánové, yes! Takže se vyspíme, vyspíme se. Tak, jdeme se vyspat. A pokud bude pršet, což by mělo podle zprávy, známé zprávy, tak bych měl být ten typek na té pláži. Víte, co to znamená? Víte, co to znamená? Yes, prší! Takže super, já si skočím na slepicama. Výborný, takže teďka ty ostřikovače jsou stejně na hovno. Nějaké e-mail, co to je? Dirgamels, I am selling higher quality for blablabla. A dobrý, to mě nezajímá, nějaký tvoje hnojiva. Takže teďka si skočíme za tím. Skočíme si za slepicama a pohledíme. Už zůstáme, že je co to je? Já jsem vám nedal nažrat, nebo co? Jakože mě nemáte rádi, nebo co to je? Zadává nažrát, stopro. Tak, a skočíme si teda za, na tu pláž. To je jediný, co teďka chci udělat, protože... Wow, to musí klapnout, a jestli to klapne, dámy a pánové. Jestli to klapne! Tak to bude epický. To jsem dneska řekl tak čtyřikrát jsem to řekl dneska, ale tak to je jedno. A tohle prosím, děkuju. Aha, tu zajímavý Miki. Tak ne, tak já zatím budu hrát vanilu, že jo, a tady si to modovat nějak nebudu. K čemu, že jo? Tak necháme si zpracovat další vajíčka. Jako krom toho, že by to zjednodušilo jako postup tou hrou, jako... Nevím. Jako upřímně ta hra jako taková mě připadne dost záživná, takže jako já nevidím žádný důvod v tom, že bych si to nějak usnadňovat v tom, že bych tady potom třeba mě pršelo instantně. Tak ničemu, že jo. Vyloženě si to nemusím zalívat, nemusím se o nic tady starat, ale... I tak, no. Dobrá, skočíme si, já doufám, že tam bude ten borec, já doufám, že tam bude, potom už stačí na Abigail. Tak. Borče, já doufám, že tady budeš. Tak, tady si máme tohle z toho. On by měl být tady někde na druhé straně nahoře. A je tady! Tohle je mě teda připadne trošičku jako, nevím, vyloženě tohle si člověk musí vygooglit. To je z nás věcí, samozřejmě u Stardew Valley je problém ten, že tady spousta věcí jako takových, buď to naleznete náhodou, ptáci,
A nebo potom jakým postupem hrou, prostě se buď to dozvíte, nebo nějak jinak. Jde o to, že třeba tento týpka, kterého jsem teďka tady našel, tak samozřejmě jsem si ho našel na netu, vyložil jsem si, vygooglil, jak je to s tím dáváním a ženěním, že jo, prostě s tím manželství. A zjistil jsem, že prostě ten týpek tady bude a že tady prostě mi něco dá. Krom toho teda, že bych ho jinak nenašel, protože bych se sem normálně nešel, tak je to taky dost, no, takový dost mimo. Počkej. Jak nejsem proto, jak se nejsem připraven? To mi chybí furt to poslední srdíčko. Takže já mám tady starý amulet, který na prodej, proto, ale něco mi říká, že to nemůžu, že ty nejseš připraven. Are you fucking kidding me? Co ještě u té Bigel musím udělat? Ještě to poslední srdíčko, já už jsem, celý minulý týden jsem mi nenosil majonézy. Tak. Deset srdíček, no to je sice pěkný. O, to mě sere. No zase budu se vrátit, dám Abigail, ne, já dám, daj mi majonézu, protože tam mám už jenom jeden. Jenže víte, co je na hovno? Že ono teďka dneska prší. A... Jo, já získám těch 10 srdíček a budu se čekat na ten deštivej den, no. A to mě tak sere. Je vůbec doma? Je doma. Abigail, na, promiň, já pak ti dám... OK, znovu se vracíme dolů, znovu se vracíme dolů. OK, tak to byl luck. Zdravím tě, Krištofe. Tak to byl hafulak. Každopádně, já se ještě dokoupím nějaký zemík, ale já jsem říkal, že mi tam ještě vystačí tak 40 něčeho. Já si koupím tady tohle sto. Já si koupím tady tohle sto, protože... Proč ne? Je to drahý. Díky Krištofe za follow. Tak koupíme toho 40, protože to mi vystačí zhruba na to, co tam mám, s tím, že ty fazole bohužel nemůžu projít. A jdeme na to, jdeme na to! Granma, co tady děláš? Já jsem úplně lak, prostě úplně lak jak prase, já jsem dostal teďka těch srdíček, prostě těch 10, jo. A já jsem měl předtím 9. Prostě jsem mi donesl majonézu a to majonéza byla to poslední, díky čemu jsem získal její lásku v podstatě. A teďka si můžu vzít ten amulet. Kolik to bude, jestli to bude stát 10 litrů, vole, já vůbec nevím, kolik to stojí. Tak jo, Borče, jsem na připraven. Víte, mám na to 5000. Já jsem si to přečet. Jo, dobrý, je to tam napsej u toho. Je to tam napsej u toho. Jako, já jsem docela připraven, jako já jsem docela připraven, ale i tak nevím, co očekávat. Tohle bude hodně epický, tak pojď. Abigail. Já doufám, že Abigail je připravena, že jí dám něco takového. Welcome to... A Abigail, vypředím otcem, nevadí. Helena. I accept. Aha, ok, tohle je něco taková jiná. V podstatě to znamená, že jsem jí dal něco takového jako... Prostě v normálním světě dává prstýnek. Jí jsem dal mušlu. Prostě ona vzala mušlu. Já přijímám, ano. Ok. I will set everything up. We will have ceremony in 3 days, ok. Já jsem neměl ani šanci říct ano nebo ne. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, je to tady. Oficiální zasnoubení s Abigail, co znamená do 3 dnů, nebo respektive za 3 dny. Ona říká, že něco všechno připraví, což je fajn. Tak konečně budu se moct s ní oženit. Budu mít ženu. Nevím, proč to mám takovou radost do prdele. Ale ne, víte, jak dlouho jsem na tom pracoval. Víte, jak dlouho, vlastně celý rok. Celý rok, co tady tu hru hraju, samozřejmě herního času, tak jsem teďka získal možnost si vzít Abigail jakožto svou manželku. A to je fakt něco epickýho.
Takže je to nastavené, je to připravený, prostě už jenom teďka stačí počkat, než vlastně bude ten den, kdy vlastně se tady tohle odehraje. Takže jo. Je pravdou, že u Stardew Valley jako takovéhle hry mám strašnou radost. Tohle se mi nestává, tohle je vyloženě známka dobré hry. Že mám takovou prostě takovou euforii z věcí, které se mi tady stávají, prostě postavím 100 dolů kurník, jo. Zasnoubím se s Abigail, to je něco prostě, co je tady vidět ten postup, no, je tady vidět ten postup tady toho hraní a to vám ne každá hra nabídne v takovým měřítku. A to je to, proč tady tu hru jako fakt jako luxus. Jako můžu oficiálně říct, že po Mafii, která je, to je moje srdcovka, to jako se asi nic nezmění, tak tohle asi bude moje druhá nejoblíbenější hra jako vůbec. Neměl jsem zatím šanci se během tady toho hraní ani jednou nudit. To jsem jako pro chtěl. Vážně jsem neměl tu šanci. Jo, jsou tady nastírací chvilky, jako že zemřete v dole, nebo nestihnete to doma, usnete. Ale i tak prostě, je to tak komplexní, tak neuvěřitelně jako propracovaný, i tak jako prostě na to, jak to vypadá, na to, že to dělá v podstatě jeden člověk, tak jako wow, no. Takže jo, tady to už si jenom zasadím a bude to, no. Ostřikovače máme konečně, takže to už bude taky nemý problém, tady nevím jak to ježiš, já jsem nekoupil, já jsem koupil jenom toho, že jo. Je, nevadí, tak to se zase koupí příště. Tak, dáme to sem. Ne, já jsem použil hnojivo! Nevadí. Stane se. Tak, vyrobíme si další. Tak, 35 by mohlo stačit. Tak. Pohnojíme pořádně a zrovna zasadíme. Tady potom ještě ta příště dokoupím. Ty bíny, no, protože jako to tam vyloženě blbě čumí s tím, že tady je kus, který nebude, kde by tam nic nebylo, což jako se mi taky moc nelíbí. Tak. Ještě to tady zasadíme, výborný. A já myslím, že luxus, S tím, že farmička už se pěkně rozrostla. Bylo, že už tam mám ostříkovače. Během té zimy jsem snad udělal největší pokrok, co tady šel ve Stardew Valley, jako co jsem udělal od jara, prostě přes to léto a tak. Tak v zimě jsem snad udělal největší pokrok. Prostě tady vyloženě jsem udělal dost věcí, které bych jinak nestíhal nebo tak. S tím, teda já se ještě v rychlosti vrátím pro ty fazole, ať to tady blbě nečumí. Já jsem říkal, že bych potřeboval ještě tak 15, že? Tak ještě 15 fazolí. 17 zhruba. Takže to by šlo. To ještě kopíme fazole. To ještě stíhám, celkem v pohodě. Že to si ještě odkoupíme. Zdraví. Je, on už má to, už má tak, kámo. Do ty že máš otevřeno? Nemůžu kouknout. A on má otevřeno do toho. Pier. Do 6. No jde o to, že od 5 hodin, od vždycky od 5 hodin, tak jde a upravuje tam prostě že ten obchod, prostě tam já něco ze zbožím. Takže krom toho, že bych se mohl stavit za Abigail, tak mě to je k ničemu. Vzhledem k tomu, že Abigail jsem dal dárek a dal jsem jí mušlu, tak teďka už mi to. Počkat, já se chci podívat, jak to tady vypadá, nevypadá to nijak. Počkat, a je tam napsané jako, že jsme na samobení, nebo jenom furt Girlfriend. Já vím, ale já tam chci ty bíny, víš. Já tady nechci nějaký semík, já vím, že to nějaký mám. To má jako houbu dokonce. To je na podzim. Melon seeds. Hele, melon bych si taky, ale to, počkej, blablabla, in summer, aha, tak to je v létě. A tady mám ještě dvě dokonce, výborný. Ale já bych tam chtěl vyložit ty bíny, no, ať to vypadá nějak aspoň. Si to teďka poroste každý jinak, ale jako to mě nevadí. Hlavně když to bude u sebe a potom se k tomu nějak jednoduše dostanu. Vidíte to, jak to krásně vyšlo, úplně na pána. Čověče. Ha, to je prostě už ten profík v tom, no. OK. Počká, si tohle uložím do bedny. Ne, tohle ne. Tohle dávám sem, jo. Aha, tohle dáme sem. Dobrá tedy. Já se vyspím.
Já jsem tam chtěl ještě upravit to na tu stodolu, že? Tak to udělám ještě tak příště. Dobrý, nějaký ty peníze jsme získali, aspoň tak, protože se mě stalo 5000, tam tam ten amulet. Ještě se chci podívat na jednu věc. Ještě na jednu jedinou věc. Já tu hru nikdy neukončil, není možné. A podíváme se sem. Ale to je není napsaný. On říkal za 3 dny, že to bylo úterý, takže raz, dva, tři, jako pátek, to myslela. No, uvidíme, určitě dostanu nějaký ten dopis. Nebo něco takového. Když vezu ven. Počkám, přešleme si e-mail. Because I like you. Počkej. If you there comes that you won't ask for someone's hand in marriage, you will need to give them a co to sakra je? Mermite pendant. Don't worry, everyone in Pelican understand this certificate, the amulet. A jo, počka, to mě píše až teďka, že jim mám dát amulet. Ježíš Maria, borec, Levis mě píše, že budu muset dát ten amulet, té Abigail, až teďka, co jsem jí ho dal. On mě napsal, jo víš, hele, jako borče, pokud chceš jako se tady jako vzít ve Stardew Valley, jako tady v té městečku, tak prostě budeš muset dát amulet, to je v podstatě takovej, taková tradice tady, co se tady tradí, prostě vezmeš ten amulet a dáš to tomu člověku a prostě tím ho požádáš o ruku. Já samozřejmě jsem si tohle už vygooglil dřív, ale vtipný je, že já jsem to udělal už dřív, kdy jsem jí to samozřejmě dal minulý den s tím, že prostě dneska bych to neudělal, prostě tenhle den bych to neudělal, protože teďka máme slunečno a já bych ho neměl tak získat to borca, prostě on je tam jenom když prší. Co znamená, že jsem to trošičku obechcal, ale já si myslím, že i tak prostě byla tady ta znalost toho, že ten amulet prostě budu potřebovat, co znamená, udělal jsem to tak, jak jsem to udělat měl a já myslím, že by to, že to může jít v pohodě. Dobrá, já už to tady dokončím, máme nějakou hodinku, takže případně můžete hodit like, nějaký koment, samozřejmě veškerý díly Stardew Valley jsou na mým YouTube kanále, takže tam se taky můžete mrknout. A jo, takže děkuji, že co se dneska sem přišli, děkuji za Flowy. A jo takhle, on se na to píše, pošťák vykašlal, takže ono už by mě to mělo dojít jako minulý den. To je výborný. To je luxus. Dobrá, takže děkuju všem, co jste přišli, děkuju za followy a uvidíme se u dalšího streamu, případně videa, že se zatím mějte a čau.